Zákonitě čekáte jedničku, ale budete si na ní muset chvilinku počkat, protože já mám poslední nabídku. Nabídku muziky, která frčí celým světem, která se jmenuje rap. A když se řekne rap, tak se jedním dechem také musí říct Michal Viktorík a J.A.R. J.A.R. Teď ne, se prober. A jestli ti to nejde, tak to je teda průser. Věř nám teď, nebo na zátku se. Poslouchej a trsej a to teď hned. Jaký pak vokolky? Pojďme balit holky. O
Osobnost vrtulníka Michaela V. nejlépe srovnáme s hrdým starověkým válečníkem, který řídí moderní tank. Jinak ho prostě nesrovnáte. Tato bývalá zakuklená funky lesba prožívá s J.A.R. okamžiky štěstí, které jsou skutečně vrcholně neuchopitelné. V kuloárech se proslýchá jeho záliba v opájení se čímkoliv. Někdy jde a jindy nejde, je mistrem mentální akrobacie. Výrazným poklepem na základní kámen to všechno založil. Jaký pak vokolky jdeme balit holky? Tak to byl první nářez dnešní horečky páteční noci. A já už na tanečním parketě vítám prvního tančícího, díky moc. Doufám, že samozřejmě přijdete i vy. Nebo nám aspoň zavoláte. Od příštího týdne jedeme live. No a protože je podzim na České televizi v rytmu tance, tak si dáme školu tance od Václava Vašáka. Večer jedna premiéra, začne bez kamerna režiséra, ale v sále spousta světel září, za chvíli může se hrát. Scénář černý, každý má svou roli, jako chce a jako sám si zvolí, sto rolí, sto tváří a na sebe dá. Každý sám si svůj znáku dává, na svoje vysvědčení.